Dobrý večer, ahoj. Moc díky za to pozvání, že tady můžeme být. Jenom možná úplně na začátek řekneme, že ta anotace, kterou jste si mohli přečíst v té facebookové události, tak ne úplně odpovídá tomu settingu, v jakém tady jsme. Nebudeme mluvit za iniciativu Limity jsme my, ale jestli se o ní něco chcete dozvědět, tak rozhodně přijďte zítra, kde bude mobilizace na Ende Gelände a zároveň je tady spoustu lidí z té iniciativy. Tak? Ale my oba jsme doktorandi z katedry environmentálních studií z Brna z Masarykovy univerzity. Já se jmenuji Mikuláš Černík a to je Martin Černík. A možná ještě, jestli nechceš říct, Martine, nějak přesnější tu anotaci obsat, jak jsme si připravili a bohužel se to nepovedlo dostat na tu událost, o čem vlastně budeme mluvit. My jsme se ještě teda navíc jako krátce dozvěděli, že tady už, nebo to se právě věděli, že už tady byla jakoby akce na soukromý vlastnictví přírodní zdroje, klimatickou změnu. A v zásadě jako vyšlo najevo, že část z toho, nebo nevím, kdo už tady vlastně byl jako na té akci minulý, třeba jenom ať víme, jako, jestli to je většina nebo menšina, nebo... To co bylo minulé tady? No, jo. To taková historická vlastně jako spíš jako filozoficko-historický... No, přesně to. Zařazení jako toho problému jako soukromých vlastnictví. Jo. Ale nebylo to... Dobrý, protože my jsme tam totiž jako, právě jsem si říkal, že by bylo dobrý to nějak jako zasadit do kontextu, takže jsem tam jako vsunul část, která se týká přesně tohohle toho, tak jsem se bál, právě co nám Pašek řekl, že kdyby tady byla prostě většina lidí, kteří tady byli minule, tak to by byla trochu, jako bychom nosili dříví do lesa, ale tak naštěstí teda k tomu nedojde, zřejmě to vypadá. Nicméně jako teda tak to bude vlastně taková jako první část, kdy jsme si říkali, že by bylo fajn poskytnout nějaký jako přehled vlastně o historii trochu soukromého vlastnictví a zároveň, ale to je jako část, ve který nebo která nám přišla dobrá jí tam jako dát, ale zároveň jsou tam jako chvíle v tom, o čem budeme mluvit, kde jsme si jako s tím tématem výrazně blíž, než je ta historie toho soukromého vlastnictví, takže to berte spíš takovou jako pozvánku do diskuze nebo do debaty případně, protože jako na rozdíl od vlastně toho Feinberga, tak rozhodně jako se tomu nevěnuje prostě celý život a není to, nebo teda minimálně já, když to budu říkat. No, pak vlastně jsme si říkali, že, nebo Mikuláš tam má nějaký jako konkrétní příklady, protože já tam budu dělat takový jako zastávky u těch jednotlivých jako epoch historických k přírodním zdrojům, soukromému vlastnictví, vlastně využívání fosilního kapitálu a tak. A já tam mám potom něco o komodifikaci a potom a vlastně i o jako alternativách, jak souvisí to, že prostě se na něco uvalí jako hodnota finanční ocenění na přírodní zdroje, jak to souvisí s privátním vlastnictvím a tak. Takže ve zkratce spíš budeme jakoby hovořit krátce o nějakých konceptech, které se vztahují jak ke klimatické změně, přírodním zdrojům, tak k soukromému vlastnictví a doufáme, že tím vybudíme jako pěknou diskuzi na závěr. A můžeme začít takovým tím vtipem krátkým. Nebo schválně, kolik z vás ví, kolik stojí 1 kWh elektřiny? U nás? Jo. A ještě jako jediný člověk, kdo to tady ví. No, super, tak... 4,50? Jo, jako myslím, že to dost sedí. Já naposledy, co jsem viděl, tak to bylo 3,70, ale myslím si, že to hodně záleží na tom, od koho se to kupuje a tak. A druhá věc ještě, víte, jaká je roční spotřeba elektrické energie na osobu v Čechách? Ne. No, je to něco okolo 5600, ale to, proč jsem se ptal, je, a ten důvod je takový, že jsem jednou seděl na přednášce Václava Bartušky, který byl svýho času zmocněnec pro dostavbu Temelína a ten z toho, že většinou lidi neví tady tuhle věc, neví ani tu částku, neví ani tu spotřebu.
A on říkal, no, prostě to, že to lidi neví, znamená, že to není zas tak důležitý téma, důležitá je bezpečnost energetická a důležitý jsou odborníci, který prostě ví, že je potřeba dostavit Temerín, že je potřeba prolomit limity a zajistí nám tu bezpečnost, aby my jsme nemuseli řešit, kolik stojí cena energie a nevstupovalo nám to do toho života. Ale náš point, možná teď budu mluvit spíš za sebe, je takový, že to spíš ukazuje na to, jak moc daleko je ten proces utváření jako ceny energie daleko od občana v tom, aby jako dovedl ovlivňovat, jaká ta cena energie bude, odkud ta energie bude pocházet a aby dovedl vstupovat do toho energetického metabolismu společnosti. Tak tohle spíš ukazuje tady tenhle experiment. A teď už můžeme začít těma teoretickýma. A teď už vezmeme toho Feinberga, teda tam, kdo tady byl, tak to berte jako zopakování. No, v zásadě takový jako hlavní sdělení toho týhletý historizující části, tak je to, že to soukromí vlastnictví, nebo minimálně to, že je nějakým způsobem jako dominantní jako forma vlastnictví, tak je relativní novou, protože sice ten koncept je, nebo minimálně teda, když hovořím o tom evropském prostoru, nebo nějakým jakoby tomu, co říká, čemu říkáme jako západ, nebo západ s velkým Z, tak ten koncept je relativně starý, v podstatě pochází někdy jako z antického Říma zhruba, a, ale dominantní forma vlastnictví je to až někdy vlastně od novověku, nebo od jako průmyslové revoluce, prostě doby, kdy se začal přesně využívat ten fosilní kapitál právě. Důležitý je asi, že je to ten institut soukromého vlastnictví také spojený se dvěma dalšíma institutama, které jsou zase charakteristický nějakým způsobem pro ten novověk, což je jednak národní stát, který nějak jako garantuje ten právní prostor pro to, aby tam to soukromé vlastnictví mohlo přežívat, a volný trh, který umožňuje tomu soukromému vlastnictví operovat. Nicméně, když teď jsem teda hovořil jako o tom evropském prostoru, tak zase třeba v zemích jako globálního jihu samozřejmě prostě, nebo ne samozřejmě, to soukromé vlastnictví, nebo jinak takhle, jako udává se, nebo takový to jako řada autorů píše, že tam má a mělo historicky spíš marginální význam a když se tam dostávalo, tak se tam dostávalo vlastně skrze nějakou evropskou, skrze evropský vlastně kolonizátory, když to úplně jako zjednoduším a zestručním. No, a když teda jsem sliboval ten historický exkurs, tak začnu u lovců a sběračů, kdy tam asi vlastně už se jakoby poprvé objevuje koncept, který je důležitý a který se potom zase táhne jako více těma epochama, což je právo na užívání, kdy vlastně oni se brali jako, ono to bude znít možná banálně, ale brali se jako spíš prostě součást krajiny a přírody, než aby ji považovali za majetek. Nějací antropologové tvrdí, že to mělo vlastně souvislost s nějakou jako neobsazeností toho území těma lidma, kdy nebyl vlastně jako důvod nějak si vymezovat to, co je čí jako vlastnictví. Že tam prostě nebylo, ta interakce vlastně těch jako jednotlivých skupin tak nebyla tak výrazná, aby bylo potřeba tohleto nějak jako institucionalizovaně řešit. Což je zase velký jako rozdíl oproti dnešku, kdy vlastně ten institut jako toho užívání, prostě to právo na užívání, tak se výrazně pojí s institutem těch vlastnických práv, které jsou vlastně, nebo s nějakým jako očekáváním vlastně co nejúplnějších těch vlastnických práv, což znamená prostě typicky třeba vyloučitelnost. To možná udělat jako odbočku toho, že ta vyloučitelnost jako výlučný právo na užívání toho zdroje, přírodního zdroje, ať už prostě si pod tím představíme jako pozemek nebo prostě, jo, asi prostě asi nějaký jako pozemek nebo území, tak nebo jako, když to zase vztáhnu jako třeba na ty fosilní zdroje, tak prostě nějaký jako naleziště, ložisko. Tak ta vyloučitelnost, vlastně ta původní jako idea, tak a teď zase jako v rovině prostě nějakého ideálu, tak není vlastně, nebo že je snadno jako zneužitelná, protože tou původní myšlenkou tak není jako znemožňovat ten přístup, ale nebo nějak jako omezovat ty práva těch druhých, ale
zamezit poškozování toho zdroje. Což, jo, tak tohle je vlastně jako ta teorie, ale je otázka potom, jak to, jak ta jako idea té vyloučitelnosti v tom konceptu soukromého vlastnictví, jak to potom jako dopadá třeba v praxi. Tohle to je vlastně v zásadě jako perspektiva nový institucionální ekonomie, třeba Elinor Ostrom, držitelky Nobelovy ceny za ekonomii. A je to prostě nějaký spíš jako ideál, nebo pokud znáte vlastně, pokud znáte Garetha Hardina, který hovoří o tragédii občiny, kdy vlastně v řadě jako ekologických ekonomů přijde, že on nehovoří úplně jako o občině, jako o commons, o tom nějakým jako komunitně spravovaným vlastnictví nebo nějakým komunitně spravovaným území, ale hovoří spíš o volném přístupu nebo o volném přístupu k nějakému zdroji. Tak v tuhle tu chvíli je vlastně ta idea toho té vyloučitelnosti vztažená na, na ten volný přístup. A na nějakou jako prevenci vlastně degradace a exploatace těch přírodních zdrojů. Když teda hovořím o tom jako o přírodních zdrojích, tak už jako vplouvám do takového vlastnického diskurzu, tam jako cítíte ten posun v tom. Pojďme dál. Antický Řím, tak tam vlastně, to jsem říkal už na začátku, že se tam poprvé objevuje ten koncept toho jaksi výlučního soukromého vlastnictví. Říkali tomu dominium, co jsem našel, tak tehdy se to týkalo jakoby nejenom teda hmotného majetku, ale vlastně i otroku, což mimochodem teda ti otroci, tak je, teď jako nechci znít cynicky, ale je to zajímavý případ, protože když pak budu hovořit o komodifikaci, tak se tomu ještě vrátím, tak jenom jako mějme na paměti otroky. Nicméně kromě toho soukromého vlastnictví, kromě těch domíní, tak existovaly i další typy, jako prostě věci patřící všem, což byl nějaký jako předchůdce vlastně dnešního kolektivního nebo komunitního vlastnictví, typu prostě voda, dešťová, říční, moře a tak. A zase vlastně tam to bylo jako typicky třeba věci, které byly ve vlastnictví nějakého společenství uživatelů, typicky prostě města nebo něčeho, nějaký takovýhle instituce, který měli právo zase vyloučit prostě z užívání cizince. Původně za ideou, jako v tom hezkém prostě světě, za ideou jako zabránění degradace, ale zase prostě je tam ta zneužitelnost toho institutu vyloučitelnosti. No. A věci veřejné, prostě typu jako vybudované cesty, vodovody, akvadukty a tak. David Graeber zmiňuje, že vlastně v tom římském právu se poprvé nebo tak jako velmi výrazně objevuje ta svrchovanost nebo nějaká absolutní moc člověka nad tím předmětem nebo nad tím jako objektem toho vlastnění. Která se pak zase prostě táhne dál a v zásadě říká, že ta věc má jako sloužit člověku k jeho potřebám, ať už to byl prostě ten otrok, nebo to bylo dům, stodola, něco a později teda i přírodní zdroje se tam dostali. A tohle to vlastně, o čem jsem říkal na začátku, to právo na užívání majetku, tak to přetrvalo a zajímavým způsobem se to zase změnilo potom ve středověku, kdy existoval vlastně teda lenní systém, který pořád vlastně byl, odděloval přímý vlastnění majetku a nějak garantovaný právo na užívání toho majetku. To znamená, že vlastně typicky jako v tom feudalismu, tak prostě nevím, jako v určitých částech roku, tak tam ti jako nevolníci, tak tam mohli prostě měli jakoby zajištěno, garantováno to, že můžou pracovat na tom a pro svoji potřebu. No, to bylo tak jako letem světem. Tohleto dvojí dělení vlastně těch práv středověký na to actio jako utile, to znamená to právo na užívání majetku versus actio directum, což je to přímý vlastnění, tak přetrvalo vlastně až do novověku, do nějakému definitivnímu pohřbení, tak dochází až s Napoleonovým občanským zákoníkem v roce 1804, kdy tenhle ten kód civil, tak ten tohleto lenní právo ruší
a místo toho, nebo i celou teda jakoby diferenciaci těch vlastnických práv, a místo toho zase vlastně pod vlivem jako různých nebo nějakého jako technologického pokroku v zemědělství, později teda i průmyslové revoluci, kdy vlastně ty nové formy, metody hospodaření a výroby, tak si vyžádali vlastně i jinou, jako, nebo prostě celkově jinou jako organizaci ekonomiky. Už zase teda se tam jako dostávaly prvky, myšlenky volného trhu a tak vlastně výrazně posílili ten institut soukromého vlastnictví. Možná si to můžeme ukázat teďka na tom, na průmyslové revoluci. Jo, jo. Tak vlastně ta průmyslová revoluce byl proces, který vlastně znamenal vstup toho té externí fosilní energie vlastně do procesu výroby. A my tady v tomhletom případě bychom chtěli připomenout to, co psal vlastně András Malm ve své knize Fosilní kapitál, to, jak zkrátka ten průmysl, jak se stalo to, že v jeden moment průmysl ve Velké Británii jako začal být závislý na uhlí. A on vlastně píše, jeho argument je ten, že na rozdíl od toho běžně nahlíženého, od toho, co se jakoby učíme v dějepise, že vlastně byl ten vynález a ten začal být jakoby tak efektivní, že ho začal průmysl používat a to umožnilo prostě výrobu ve daleko větším množství a tak. Tak on vlastně píše, že na začátku vlastně ten parní stroj nebyl ani moc efektivnější, ani nebyl vlastně moc levnější a že ve srovnání vlastně parní stroj se začal, když začal dominovat průmyslu, tak první sektor toho průmyslu byl sektor kalcovství nebo textilí, který předtím vlastně vypadal tak, že ty továrny a manufaktury byly závislé na vodních zdrojích, na řekách. A vlastně dlouhou dobu ta výroba vypadala tak, že zkrátka byly potřeba dělníci, kteří ovládali to řemeslo, dobře, byla to jakoby kvalifikovaná pracovní síla. Jenže pak s příchodem toho parního stroje, který už byl jako, který dovedl pohánět tu výrobu těch továren i mimo místo, kde byla ta specializovaná pracovní síla, i mimo ty zdroje té vodní energie, tak bylo umožněné to, že se textilky přesunuly do měst, kde vlastně byla už úplně jiná skupina lidí, kteří pracovali jakoby v tom průmyslu, a že vlastně ten důvod toho přechodu byla spíš disciplinace pracovní síly a vlastně, že se změnil, že už potom nebylo potřeba jako spolupracovat tolik s těma lidma, kteří měli tu expertní znalost toho tkalcovství, nebo zkrátka toho, jak se splétají ta vlákna, ale že už v ten moment jakoby dělníci v těch továrnách, které fungovaly díky fosilním zdrojům energie, tak už zkrátka byly snadno zaměnitelní jako jeden za druhýho a už tam nebyl tady vlastně ten prvek toho té znalosti té práce. No a vlastně ta změna byla tak zásadní, že zatímco jako v roce 1800 ještě uhlí nebylo v britském průmyslu používaný takřka vůbec a používalo se jako zdroj topení v domácnostech a vlastně pro třeba jako pro účely úpravy kovů a tak podobně, tak o 70 let později už jako uhlí bylo dominantním zdrojem energie a vlastně to dominantním zdrojem energie v průmyslu.
a tím pádem vlastně byla nastartována ta průmyslová revoluce a už vlastně ten zdroj zdroj energie už ten průmysl transformoval do té podoby, kdy už vlastně bylo možné posouvat nebo jak vytvářet ta centra průmyslu ve městech a s tím vlastně byly nastartovány ty procesy urbanizace a industrializace, co už tak nějak známe. Já jsem ještě, když jsem tam hovořil předtím, tak jsem zapomněl na nějaký jako myšlenkový zdroj, nebo ne, otázka samozřejmě, jakoby, co nejdřív jako myšlenkový zdroj nebo nějaký ekonomický jako materiální procesy, ale nicméně chtěl jsem zmínit teda Johna Locka, vlastně tenhle ten osvícenský filozof tak podle mě stojí za zmínku v kontextu soukromého vlastnictví, což zase možná říkám něco, co je jakoby trochu třeba všeobecně i známý. Tak kdybych říkal něco, co je známý moc, tak jako se na mě podívejte tak, abych to poznal a přeskočil to. Kdy on vlastně říká, že cokoliv, co člověk vyjme ze stavu, ve kterém to příroda ponechala, a s čím jako smíchá svoji práci, nebo co nějak jakým způsobem jako přetvoří, tak to činí svým vlastnictvím. Což je zajímavá věc, protože se to týká samozřejmě jako v tomhletom kontextu nejenom půdy, ale vůbec jako čehokoliv, co bere nějak přírodní materiál. A tahle ta myšlenka se podle mě pak jako prolíná dál a zároveň nevím, jestli to interpretovat tak, že to jako legitimizuje i proces zase jako koloniální nějakým způsobem, kdy on vlastně Locke jako v této souvislosti pak kritizuje původní obyvatele Ameriky nebo Ameriky, kteří podle něho vrhají tím přírodním bohatstvím, protože ho vlastně nevyužívají účelně, protože ho nepřitváří, protože vlastně tu úrodnou zem nevyužívají dostatečně produktivně a jakýmsi způsobem mám dojem, že tenhle ten způsob myšlení jako mohl tvořit nějakou jako intelektuální legitimizaci nebo záminka je možná jako příliš silný slovo pro zábory té půdy. Ještě vlastně bych k tomu možná chtěl dodat, že ten přechod na ty fosilní zdroje paliva a hlavně na uhlí, tak byl doprovázený nejenom jakoby tou disciplinací pracovní síly v tom samotném průmyslu, ale i té pracovní síly, která jakoby vydobývala ty zdroje energie a to uhlí. A tak proto třeba v Americe došlo k události Ludlovského masakru nebo masakru u Ludlo v západní Virginii, kdy vlastně horníci protestovali jako za lepší pracovní podmínky, ale vzhledem k tomu, že jako podobně jako ten proces probíhal prostě v těch textilkách v Anglii, že zkrátka lidé se místo jako pracovníků se stávali tou pracovní silou, tak ten proces probíhal i u té samotné těžby toho uhlí a skončil vlastně tím, že jako ta stávka byla rozprášená, ale to není jako jenom případ jako Velké Británie a Anglie, podobné věci se děly i u nás a třeba v populární literatuře, v krásné literatuře, v beletrii, tak jedna taková kniha, která se toho dotýká, je jako Sirena od Marie Majerové, kdy vlastně jako horníci na Kladensku se bouří proti tomu, že vlastně pracují pro zisk těch tehdejších uhlobaronů. Bohužel tam to má ještě takový ten národní sentiment trošku patrný, kdy vlastně ti horníci byli Češi na rozdíl od těch německých vlastníků fabrik. A tak, jak to byla jenom taková malá odbočka. No, zpátky jenom k tomu Lokovi možná ještě.
Já jsem měl potom dojem, když jsem jako pročítal to, co on popisuje, takže on nějakým způsobem popisuje to, co pozdější zase antropologové tak pojmenovávají jako princip primitivní akumulace. Což vlastně znamená jako zábor, nebo jo, v zásadě asi zábor něčeho, co není v tu chvíli nebo dosud soukromně vlastně. A zpravidla to jsou ty zdroje, které jsou, které, když teda jako se vrátím k tomu římskému právu, tak které byly v tom režimu jako věcí patřících všem. To znamená prostě v tom režimu volného přístupu. No. Samozřejmě, jakoby, když teda poskočím zase o kousek dál, tak nějaký prostě 19. 20. století, tak krom toho, že se ten institut soukromého vlastnictví stává nějak jako dominantní pod vlivem těch událostí prostě průmyslové revoluce a tak dál, tak a prostě stává se nějak jako v podstatě i ústavně chráněnou institucí na mnoha místech, v mnoha státech nebo tehdejších státních útvarech, tak asi by stálo za zmínku jako zmínit prostě komunistický, anarchistický myslitele tehdejší doby, kteří jako prostě Pierre Joseph Proudhon nebo Mill asi není možná úplně jakoby komunisticko-anarchistický, ale rozhodně to je jako nějak způsob ekologicko-ekonomicky heterodoxní autor, tak nebo Karl Polanyi. Kdy vlastně Proudhon teda říká, že vlastnictví je krádež, že člověk dluží společnosti víc, než jí dává a že člověk nevytvořil přírodu, proto nemá právo teda si přivlastňovat a přístup k přírodě by měl být regulovaný tak, aby nesloužila zisku pár lidí, ale všem. No a u toho Milla tak je to vlastně zajímavý, protože on podobně jako Proudhon tak nesouhlasí s tím, aby to soukromé vlastnictví bylo aplikované na entity, které nejsou lidskýma výtvorama, čili teda zase nějak jako obecně na přírodu. Zároveň ale tam tvoří jako výjimku v nějakém užívání krajiny a zemědělství, kdy on to argumentuje, nebo ten jeho argument, proč jako vlastně půdu a prostě soukromně nebo prostě privátně, tak to odůvodňuje zase účelnost té instituce, kdy říká, že vlastně ten soukromý majitel tu půdu, pokud ji využívá k nějakému jako účelu bohulibému nebo prostě ve smyslu, kdy ji prostě vylepšuje, vkládá do ní úsilí, aby ji nějak jako zúrodnil, aby prostě to nějak jako přispívalo prostě k, no, nevím, jak to říct, blahobytě a prosperitě, tak to zní tak jako hodně až klišovitě, ale tušíte možná, co tím myslím. No, a on říká, že ale když je to soukromé vlastnictví půdy neúčelné v tomhletom smyslu, tak se stává nespravedlivý, což vlastně mně zase přijde zajímavý, že to myšlenka prostě, že když pokud ten vlastník nevyužívá ten svůj majetek, ten soukromý vlastník nevyužívá svůj majetek účelně, tak by na něj mělo ztratit výlučný právo, což je paralela s nevyužívanýma budovama, tak to mi přišlo dobrý, aby tady zaznělo. Že už... No... Jo, podobně vlastně Karl Polanyi, možná Marx se tvrdí, že teda soukromí vlastnictví prostě od začátku dějin, tak jak jako se to tam dostalo až nebo jako vedlejší produkt kapitalistického způsobu výroby, že prostě po většinu lidstva převládalo samozásobitelství, reciprocita, přerozdělování, protože jako oni sice vlastně asi trhy existovaly, nebo určitě, zcela určitě trhy existovaly, ale ten jejich dosah nebyl tak velký, čili vlastně jako trh a reciprocita, asi tam byla daleko užší hranice mezi tím, když to byla nějaká jako lokální buňka, jednotka, co asi bychom dneska nazvali třeba něco jako dosah lokálních měn, tak to bylo zase něco jiného, než to, co se začínalo dít vlastně v 19. století, což byla nějaká globalizace. Vedou se spory o tom, jestli jako globalizace je kvalitativně nový jev, nebo nějak jako jenom kvantitativní nárůst a prodlužování ekonomické měny. No.
Jo. Vlastně tady ta kritika soukromého vlastnictví, tak já bych uvedl zase jeden takový příklad, a tentokrát ze Spojených států, vlastně ustanovení jako monopolu na, na využívání ropy, kdy vlastně na přelomu 19. a 20. století, tak nebo ještě takhle, úplně na začátku, se využíval k osvětlování lamp velrybí tuk. Jenže následně došlo k tomu, že prostě ty velryby byly vyloveny a ten velrybí tuk už byl tak drahý, že prostě se nedal používat pro tyhle účely. Ale v ten samý moment se objevilo, že je jako super využívat ropu. Obzvlášť teda vlastně jako ty části kerozin na účely veřejného osvětlení. No a tím začala jako éra prostě rafinování ropy. A zpočátku bylo velké množství těch malých rafinérií, ale kvalita toho produktu výsledního jakoby kolísala. No a pak přišel do hry James Rockefeller, který prostě v Ohio, v Clevelandu dovedl, jako založil společnost, která se jmenovala Standard Oil, a vlastně dovedl standardizovat ten proces výroby toho kerozínu pro osvětlení. A vlastně následně, v momentě, kdy se mu to podařilo, tak začal přesně jakoby požírat ty menší rafinéry. Říká se tomu rafinér? Ne, říká se... Rafinérie? Jo, rafinérie, a ten člověk, co provozuje rafinérie, je... Rafinér. A pardon. Tak vlastně tou metodou, jako jak horizontálního... jak horizontálního jakoby rozrůstání, kdy dovedl jakoby skupovat ty rafinérie těch menších, tak zároveň i vertikálního, kdy dovedl jako obsazovat všechny ty pozice toho řetězce od produkce přes rafinérii po transport, tak vytvořil prostě impérium Standard Oil, který vlastně na přelomu století mělo v Americe jako v zásadě monopol na obchod z ropu. A ono to pak vedlo k vytvoření antimonopolních zákonů, který vedli k tomu, že vlastně tady tenhle Standard Oil se rozštěpil na asi 11 společností, který do dneška vlastně, nebo který se stali základem toho, co dneska označujeme jako Big Oil, ty velké společnosti, které těží ropu, privátní velké společnosti, jako je třeba Mobil Oil, a který teď už je sloučený se společností Exxon, nebo třeba společnost Chevron, a nebo společnost Amoco, a nebo společnost Texaco. A vlastně už v téhle době prostě byl položený základ základ těch velkých společností, které v zásadě do dneška utvářejí způsob, jakým my využíváme ropu, a vytváří ten systém, který vlastně umožňuje, který je vlastně centralizovaný a umožňuje fungování těch velkých institucí a velkého průmyslu ve zkratce. To až takové velké zkratce. No. Jo, my to máme v takové jako dualitě, protože já jsem teď jsem si uvědomoval, co tam mám dál, takže já vždycky jako tam dávám, nebo možná jsem je tam tolik nedával, ale příklady ze zemědělství a Mikuláš tam dává jako z toho fosilního průmyslu, tak je to proto, že já jsem čerpal jako zase ze zdrojů, který se prostě vždycky se tam jako dávalo zemědělství jako příklad, a ty historický zároveň taky, tak. Takže já jsem právě teďka jsem chtěl udělat jako skok a dostat se vlastně ke druhé polovině 20. století, k takzvanému neoliberálnímu obratu, což bylo vlastně zase jako těch příčin bylo víc.
což byla v zásadě změna politiky po takzvaném Washingtonském konsenzu, kdy se dohodli prostě velký hráči, ať už teda jakoby velký stát prostě v čele s USA, tak vlastně mezinárodní instituce nebo mezinárodní organizace na politikách, které teda nazýváme jako neoliberální, což je vlastně hodně velký, nebo jako produktem čehož byla prostě masivní vlna privatizací. A to i v zemích vlastně jako globálního jihu, který buď tam jako ten majetek byl většinově státní, anebo prostě ještě tam byly převládající ten režim commons, toho komunitního vlastnictví, nebo nějakého jakoby jiného, ne tolik na to jednoho do té globální ekonomiky. A podle prostě neoliberalismu taky soukromý vlastnictví tím základním, nebo jedním ze základních předpokladů pro prostě efektivitu, produktivitu práce de facto, ať s ním vlastně dělám cokoliv. Ale to je asi celkem známý fakt. No, nicméně, ale co jsem chtěl ještě jako poznávat, proto jsem právě se pousmál nad tím zemědělstvím, že i vlastně přes dominanci toho neoliberálního paradigmatu v těch politikách, který myslím si, že vlastně jako přetrvává do dneška, byť trošku jako změkčený nějakýma i jako sociálníma důrazama, nejenom orientací prostě ekonomiky na růst v podstatě za každou cenu, ale i s nějakýma jako environmentálníma aspektama, sociálníma, byť jako je otázka, jak moc vážně myšleníma, tak zůstává velké množství těch ekosystémů v režimu komunitního vlastnictví, když se to vezme jako statisticky, tak vlastně asi 2,5 miliardy lidí, tak je pořád závislá z většiny na přírodních zdrojích, a teď tím myslím vlastně jak vlastně zemědělství, tak i energetiku, v zásadě úplně jako všechno souhrně, v režimu commons, což je nějaký údaj jako ze Soil Atlasu. Dvě a půl miliardy mi přijde docela dost. Docela významný. No. Jo, já bych ještě se vrátil k tomu, k tomu neoliberalismu. A všechno to je projedeme přesně obráceně. Já, vlastně ta vlna neoliberalismu se dostala pak, nebo vedla k tomu, že se začalo využívat jako nerostné bohatství v takzvaném rozvojovém světě. Zejména v Latinské Americe a v Africe. A vlastně pod záminkou rozvoje bylo mezinárodníma institucema doporučovaný těm zemím Latinské Ameriky a v zásadě globálního jihu umožnit vstup zahraničního kapitálu, který jako vlastně využíval nerostné bohatství toho státu, té země. A tady právě na té tabulce můžeme vidět, jak se mění vlastně ten poměr toho, nebo poměr, jak se mění to množství těch investic mezi rozvojovým světem a tím rozvinutým. A jo, a tady vidíme ještě, jo, tohle to je to, o čem jsem mluvil. DC znamená developed countries, rozvinuté země, a LDC znamená less developed countries, rozvojové země. A tady vidíme jako ty sektory, a i když to je v trochu jiném čase, než o kterém mluvil Martin, tak vlastně je to jakoby dědictví, to navazuje na ty 80. roky podobně, kdy se ustanovovaly jako ty pouta globální ekonomiky a extrakce globální, extrakce těch nerostných zdrojů surovin. A vidíme, že vlastně i v průběhu těch 20 let dost významně narostl, co se týče těch nerostných zdrojů, tak dost výrazně narostl ten počet těch zahraničních investic. Ale je to v zásadě jako... funguje to takovou spirálou, že vlastně ty investice nutí ty země splácet
splácet jakoby tu půjčku, která zároveň znovu financuje ty investice do té země, tím pádem je to takový závod ke dnu v globálním měřítku, jestli to popisuju hodně zjednodušeně, že? Jo. A tady vlastně vidíme, jak v průběhu těch 90. nebo na přelomu 80. a 90. let vlastně narůstá ten dluh, který splácejí ty rozvojové země těm rozvinutým. Co pak jednou za čas odpustí, že jo, vždycky ten dluh? No, jak kdy. A teď... Jo, a vlastně to, ten neoliberalismus vede pak k něčemu, co pak je označovaný slovem extraktivismus, což je vlastně režim, kdy stát, nebo kdy ekonomika státu je založená vlastně na tom prodeji těch nerostných zdrojů, surovin zahraničnímu investorovi. A vlastně ten zisk z té těžby není dost dobře distribuovaný mezi ty obyvatele toho státu. A v tomhle je zajímavá jiná z těch tabulek, které jsou špatně čitelné. A to je vlastně, ta se váže k tomu, jak jednotlivý státy definujou to, to nerostné bohatství jako, a určují jeho vlastnictví. Kdy vlastně ten nadnárodní kapitál jakoby využívá něco, co nevlastní vyloženě. Co vlastní třeba občané té země. Tady můžeme vidět jakoby drobný rozdíly, že třeba ve Venezuele, já vám to přečtu, the mining deposits and hydrocarbons existing in national territory under the bed of the territorial sea in the exclusive economic zone and in the continental platform belong to the republic are goods of the public dominion and therefore inalienable and imprescriptible. Jo, takže v zásadě tímhle bych se chtěl ilustrovat, že je to, že Venezuela se už v té ústavě vlastně staví vůči tomu, aby jakoby cizí kapitál jakoby využíval ty tamní nerostní zdroje. Opačný ještě princip, který odporuje jakby té politice toho extraktivismu, tak můžeme pozorovat na příkladu Norska, který jako taky má dost zásadní nerostný zdroje surovin a využívá je poměrně hodně a znatelně, ale využívá je skrze svoji státní firmu a nedovoluje tak jako, já si nepamatuju tu zkrátku, to je Statoil, je to dost dobře. Ale v zásadě v Norsku se daří, nebo Norsko je uváděný jako příklad, kde se daří jakoby to bohatství získané z těch nerostných zdrojů energie, teda fosilních zdrojů energie, distribuovat a zvyšovat tak blahobyt těch občanů toho státu. Na druhou stranu, teď bychom se mohli přesunout trochu jakoby k jiným termínům. Můžu jenom v tom Norsku státy norský fondy? No, tak jo. Jo. No a jeden z těch termínů, který vlastně bychom chtěli debatovat a který se vážou jak ke klimatické změně, tak k soukromému vlastnictví, tak ke kapitalismu, tak je vlastně ekologický dluh a ekologická nerovná výměna. A to co jsou termíny, které popisují to, že vlastně určitý
určitý země, státy a firmy v historii profitovaly na úkor jako na úkor zdrojů, který jakoby vzali určitým jiným ekosystémům někde jinde. A ale zatímco oba tyhle termíny, jako mezi těma termínama je taková mezera, protože zatímco ekologicky nerovná výměna zachycuje jakoby dynamiku toho toku, tak ekologický dluh jako zachycuje spíš jako jak jsem říkal, stocks, deposit. Jako ne zkrátka dynamiku v čase, ale stavy. Jo, stav, jakoby množstevní dynamiky. A existuje ještě jeden koncept, který se snaží oba tyhle obě tyhle roviny propojit. A to je pojem, který se nazývá carbon sink appropriation, který vlastně ukazuje, nebo na příkladu Číny si můžeme říct, že Čína, co se týče ekologického dluhu, tak jako donedávna to byla rozvojová země a vlastně na tom je do velké míry postavená jakoby retorika Číny na vyjednávání jako Spojených národů a podobně, nebo donedávna byla. Ale vlastně ten pojem carbon sink appropriation ukazuje, že vlastně Čína, přestože tam jakoby ten blahobyt přepočítávaný na HDP toho státu jako jakoby roste, ale pořád ve srovnání třeba s Evropou nebo s Amerikou je nižší, tak už teď je jako ten příspěvek jako do výroby emisí zdrojů CO2 v absolutních číslech dost zásadní a velký a vyčerpává jakoby jiným státům možnost jít stejným způsobem, jakým postupovala Čína co se týká vývoje ekonomiky. Jo. A ještě já teď budu tak asi žonglovat pojmama. A chvíli. Ještě zpátky k tomu extraktivismu, tak je jeden pojem, který rovněž jakoby tematizuje právě to, tu nerovnost, jak v distribuci těch zdrojů samotných, tak i v těch technologiích a využívání těch zdrojů. A to je pojem takzvané prokletí nerostných zdrojů, resource curse. A ten vlastně popisuje taky to, že jako to prokletí spočívá v to prokletí států nebo regionů, který disponují vlastně lehko a snadno vytěžitelnýma přírodníma zdrojema. Tak spočívá v tom, že ty regiony nebo státy nebo nebo lidé v těch lokalitách, tak lidé a ekosystémy v těch lokalitách, tak namísto toho, aby jako nějakým způsobem profitovali z toho využívání těch zdrojů, tak naopak na ně zbývají jenom ty dopady, nebo převážně ty dopady, ať už to jsou dopady zdravotní, ať už to jsou dopady ekonomický, ale taky ekologický. A zkrátka tady tohle třeba v českém kontextu Bohumil Frantál popisuje to, jak jakoby mostecký nebo severočeský uhelný pánvy jako na základě demografických různých ukazatelů se ukazuje, že kvalita života je horší než v jiných regionech v České republice, kde neprobíhá třeba těžba a spalování uhlí. Ale na daleko křiklavější příklady samozřejmě můžeme najít jakoby v jiných zemích a světa dílek na světě. Tak.
Jo. A ještě je tady jedna taková věc, okolo který tak nějak oscilujeme. A to je hodně spjatá právě s tím způsobem toho vlastnictví. Já jsem chtěl říct, že jako na základě ropný ekonomiky se nedá dost dobře říct, jestli jako je lepší státem vlastněná firma nebo soukromá firma. Protože když se podíváme tady na ten list z, jako před 15 let, ale ten list, ten seznam vypadá do dneška dost podobně, tak to jsou jakoby největší ropný firmy. A ty soukromý ropný firmy začínají až od čísla třeba 6. A já si... jako, myslím, že tady není moc lidí, kteří by zpochybňovali to, že jako Saudové dovedou distribuovat jako zisky z těžby ropy nějak rovnoměrnější, než to dělá třeba Exxon a podobně. Zkrátka ten problém, spíš než v té definici toho vlastnictví jako takového, je spíš v té orientaci na zisk. A orientaci na růst, ať už toho množství těch vytěžených zdrojů, tak i ekonomiky jako takový. Jo, já nevím, jestli je potřeba asi... Kromě té saudské státní společnosti Aramco, tak ty další místa zabírá iránská, mexická, myslím filipínská, kuvajtská národní těžební společnost. Jo, a teď ještě když už jsme mluvili trochu o tom českém příkladu, tak vlastně dost často tady z těch jako světových teorií toho extraktivismu a ekologicky nerovné výměny jakoby vypadává postsovětský region, anebo vlastně toho času sovětský region, pardon. Kde, ale ta situace je dost podobná, nebo já bych řekl srovnatelná jako s jinýma zeměma, kde hrajou jako státem vlastněné firmy, které ale podobně, jak už bylo řečeno, jsou orientovaný na zisk a na jako množství a růst. A tak tomu bylo u nás. Ale pak u nás proběhlo minimálně částečně jakoby k privatizaci energetického sektoru. A v současnosti, nebo v roce 2014, vypadal ten sektor takhle. A teď vidíme, že zásadní podíl tam hraje taky státní firma. Ale neprojevuje se to natolik... že by zájem té státní firmy byl něco jiného než růst dividend ČEZu a růst jako vlastně těch peněz přístupných do státního rozpočtu nebo růst jako toho množství získané energie. Jestli můžu, tak já si myslím, že tohle to je tím, v jakém prostředí vlastně ty státní nebo z větší části třeba státem vlastnění firmy fungují, že je rozdíl vlastně, když jsou nucení interagovat na trhu, podobně jako vlastně ČEZ do určitý míry je. A rozdíl to asi bude prostě ve chvíli, kdy mají fakt jako jenom státní monopol. A jako třeba Venezuela. Jo. Dobře. Já nevím, jak moc se k tomu vrací. Ale jo, jakoby orientace na zisk, ale tím jako neříkám, že to prostě ve Venezuela funguje. Dobře. A pak tady je ještě jedna taková zajímavá tabulka. A to ta ukazuje na jako koncentraci moci nejenom jako mezi pár lidí, ale je to vlastně jako genderový rozložení energetického pole v Čechách. Já si pamatuju jeden takový vstup a je to z publikace Gender a energetika, kterou vydal Heinrich Bell a je to fakt skvělá knížka, nebo skvělá publikace.
ale pamatuju si, že když zazněl tenhle argument na jedné konferenci o české energetice, tak odpověď byla, no ale měli jsme Vytázkovou jako šéfku energetického regulačního úřadu, u nás je gender v energetice je úplně v pohodě, ale myslím si, že jo, když jsme si trénovali různý vtipný přirovnání předtím, než začala debata, tak já bych se nemá přirovnat Alenu Vytázkovou jako k Sarah Palin české energetiky, která rozhodně asi nehoruje pro nějakou větší distribuci vlastnických a rozhodovacích rozhodovací moci jo, mezi různý no, nebo jako větší a rovnější distribuci moci v energetice. To se není možný, ten čas přece musí mít větší představenství dozorčí radu. Přece nemá tři členů dozorčí radu. Jo. To jsem se teď ještě, že nemá. A tři členy představenství měl nějaký předivný, a tam si nejsem jistý, ale... To dozorčí, tak to pak můžeme nějak dozorčí zkontrolovat. Tak devíti člena. Tak to potom jsou... Jo, tak... To je hodně zvláštní. Na to mám 3%. Tak to je, tak to je v pohodě. Ne. Nevím, tak tohle je a jako třeba tabulka z té publikace, tak asi možná to je spíš na ty její autorky, ale je to dobrá připomínka. A nebo zbytek mají nějaký pohlaví, který není na pohlaví. Jo. Zbytek to nezapsal totiž do formuláře. A teď už možná... jako když jsme řekli, jak je to všechno strašně špatný a nerovný a jak směřujeme do záhuby. Ještě vlastně v anotaci a, nebo v té facebookové události jste viděli, že za 70% emisí od roku 88 a podle nějakého nového výzkumu může 100 největších firem. Tak a, zkrátka ta koncentrace a rozhodování a zisku jako v energetice obecně je fakt velká. Ale jsou i některé pozitivní příklady. A počkejte, já jsem chtěl, jo, bohužel nemůžu prokliknout tady na ty vtipné věci, protože třeba těžařské firmy a firmy toho, jako ty velké těžařské firmy, tak ukazují, že ten svět se mění a že se mu jako dovedou přizpůsobovat a tady to Mezinárodní společenství těžařů, to ICMM, vytvořilo seznam 10 principů udržitelné těžby, a který v zásadě se různé firmy zavázaly dodržovat. A vlastně jakoby to napovídá tomu, že může a možná existovat nějaký způsob udržitelný udržitelný exploatace přírodních zdrojů. Ale můžeme se podívat i na nějaké reálnější příklady změny. Kdy vlastně jeden z nich jsou družstva, energetická družstva, která vyrábí zdroje, vyrábí energie z obnovitelných zdrojů energie a mají úplně jinou vlastnickou strukturu, jdou vlastně úplně proti té koncentraci moci a zisku. Tady vidíme jako různý zastoupení v různých zemích Evropské unie. A tím počtem těch energetických družstev, tak vidíme, že jakoby existují nějaký důvody toho, proč někde jakoby je možný, aby ty družstva fungovaly líp a ve větším množství, než někde jako v jiných zemích. A tady je to krásně shrnutý, jaký jsou ty důvody, ale teď, protože to bohužel asi není moc vidět, tak v zásadě se asi dá říct, že potřebujete mít bohatý lidi, potřebujete mít rozvinutou občanskou společnost a potřebujete mít dobrý zákony. A v momentě, kdy se sejdou všechny tyhle ty tři věci, tak to umožňuje vznik těch energetických družstev. Což je zároveň jedna jakoby z kritiky Energiewende
německého přechodu k obnovitelným zdrojům. Jakoby jste se z druhé strany od těch zastánců jakoby větší a rovnější distribuce. A to je ta, že vlastně to fungování těch družstev má nějaké principy, které v zásadě vedou k větší demokratizaci a participaci občanů na tom energetickém metabolismu a podobně. Ale dosud se dá říct, že je to převážně záležitost lidí střední třídy, záležitost lidí z bohatých regionů a je to záležitost hodně regionální, která třeba jako pro lidi s migračním backgroundem je pořád hodně nepřístupná. A zároveň je to ještě o poznání míň, ale ještě pořád hodně maskulinní pole lidské činnosti. Ale energetická družstva nejsou jediný pozitivní příklad, co se dá zmínit. Existují i jako státy, které vyrazily jako vstříc obnovitelné budoucnosti a mezi takový ten nejznámější patří Kostarika, kdy vlastně už teď je myslím přes 90% tamní energie vyráběný z obnovitelných zdrojů a samozřejmě prim tam hraje státní energetický podnik, ale jejich legislativa umožňuje i samozásobitelům jako vyrábět si vlastní energii a ještě mají vlastně nějaký program podpory družstev, obzvlášť jako v rurálních regionech. No a potom ještě jeden z jiných takových příkladů může být třeba Kuba, která si v 90. letech jako prošla takovým časem, kterým se říká jako speciální perioda. Perioda je speciál, kdy vlastně jakoby po rozpadu Sovětského svazu vypadla velká část jako dodávek ropy Kubě a znamenalo to jako velký propad ekonomiky, ale i třeba jako demografických ukazatelů nebo ukazatelů jako well-beingu. No a to nastartovalo proces transformace ekonomiky kubánské. Jako jednak vzniklo spoustu samozásobitelských iniciativ a podobně. Ale už v té době se začal připravovat plán, kubánský plán pro obnovitelnou energii. A ten teda sice byl odsunutý tím, že se jako našli jiné zdroje ropy, ale současně teď znova jako vchází jako v platnost nový plán, který do roku 2030 chce čtvrtinu energie vyrábět jako z obnovitelných zdrojů energie na Kubě. Ještě jsme chtěli říct nějaké super věci? No já možná to... Jo, jednu super věc ještě mám. No možná to zakončím vlastně zase takovým jako zasazením tady s tou Kubou a obecně možná s tou energetickou decentralizací a možná i jako demokratizací nebo navážu spíš na něco, co jsem na začátku i říkal, což bylo nějaký jako ambivalentní postavení toho institutu soukromního vlastnictví v těch zemích globálního jihu. A asi je to něco, co se dá shodnout jako do určitý míry pod termín buddhistická ekonomie. Nebo nevím teda, jestli by s tím Gandhi úplně souhlasil, ale myslím si, že to jsou jako nějaký myšlenky jako o ekonomice daru, nebo o nějakému jinému přístupu vlastně k fungování ekonomiky, kdy vlastně jako, se to bude tak, že ty přírodní, nebo když to teda vztáhnu na ty přírodní zdroje, už jsem teda zase v tom jako extraktivistickém diskurzu, kdy tu přírodu by jako automaticky nazývám těma zdrojema, tak a zároveň zase jako perspektiva prostě blízká těm commons, tak to bereme jako dar, a který vlastně je jako a
který máme za úkol nějakým způsobem jako podle tohoto myšlenkového proudu prostě spravovat, pečovat o něj a nějak jako zajišťovat vlastně spravedlivou distribuci, ať už vnitrogenerační, anebo i mezigenerační. To znamená prostě, že vlastně v tomhletom pojetí ta příroda není braná tolik jako komodita, ale je braná jako, jo, asi jako dar, no, dejme tomu. Co to znamená v praxi? V praxi to vlastně znamená jako minimalizace soukromého vlastnictví, ten institut, který je orientovaný vlastně na zisk, na to vytáhnout z toho zdroje co nejvíc užitku, možná co nejvíc jako nějaký jako materiální základny prostě pro přesně pro ten well-being a tak. A možná ekonomickou lokalizaci, nějaký jako přesně komunitní spravování těch lokálních zdrojů. A zase se to dá přesně vstáhnout jako na tu moderní, tady jako samozřejmě v Gandhiho perspektivě, tak to bylo vztažení na tehdejší dobu a spíš asi prostě na jako zemědělství, indický kontext, ale tady myslím, že se to dá jako velmi pěkně vztáhnout na tu, na to družstevnictví energetický. Jo, a já jsem si vzpomněl ještě jakoby na dva další pozitivní příklady, který by jsem byl rád, aby jsme neopomněli zmínit. A oni se jakoby, oba dva příklady mají společně to, že se snaží jakoby proti logice toho neoliberalismu, proti logice privatizace. První jsou německá referenda ve velkých městech o rekomunalizaci energetické rozvodní sítě, jak v Hamburku, tak v Berlíně. Se v roce 2013 staly vlastně referenda o téhle věci, kdy vlastně soukromí společnosti v, nevím, jestli to byl Vattenfall v obou případech, myslím si, že ne. V Berlíně to určitě byl Vattenfall a v Hamburku možná nějaká jiná soukromá společnost, tak v 90. letech privatizovali rozvodnou síť, což vedlo třeba ke zvyšování, mimo jiný, ke zvyšování ceny energie. A já třeba jsem trochu víc seznámený jakoby s tou situací ohledně toho berlínského referenda, kde se vlastně ve spolku, který se jmenoval Berlínský kulatý energetický stůl, tak se sešli jak zástupci jako ekologických organizací, které měli prostě za cíl vytvořit jako vytvořit ideu toho, jak bude jako 100% obnovitelně zásobovaný německý hlavní město a společně s lidma ze spolku jako který se zabírají společenskou rovností, který a právem na město, a takže se tam tematizovalo téma energetické chudoby a to, aby vlastně ten přechod na obnovitelné zásobování Berlína nebyl spojený se zvyšováním ceny energie pro ty cílové uživatele, nebo jak minimalizovat to a nebezpečí toho, že některý lidi spadnou do stavu, kdy si nebudou moc dovolit využívat energii kvůli tomu, že ji nebudou moc zaplatit. V zásadě se povedlo to sezbírat ty podpisy pod vyhlášení referenda a cílem bylo, pokud by to referendum bylo úspěšné, a já už teď můžu prozradit, že nebylo úspěšný o necelý 1%, jako, tam byl kvorum 25% a zúčastnilo se 24% voličů, z nich 80% volilo pro tu rekomunalizaci energetické sítě. Tak jedním z cílů bylo založit jakoby městský podnik, který bude jako jednak vyrábět, ale jednak distribuovat tu energii. A vlastně město tehdy, těsně před tím referendem, vlastně přišlo s tím, že založí takový podnik, který ale měl daleko menší ambice, ale bohužel se povedlo teda to, že vlastně dost lidí pak ztratilo jakoby důvod jít k tomu referendu hlasovat, nebo no. To je otázka, ale v Hamburku to referendum bylo úspěšné, takže tam se tenhle proces jakoby povedlo zvrátit a vyplatit tu firmu, nevyvlastňovalo se a tak, ale tam ten proces probíhá.
No a ten druhý příklad, ten se taky jakoby váže k zemím jako globálního jihu, právě k Latinské Americe. Tam v Ekvádoru se dostal do ústavy koncept nazvaný Buen Vivir, což je jako, což by se dalo přeložit zase zhruba jako dobré žití. A je to vlastně koncept, který má jako původ v moudrosti tamních původních obyvatel a v zásadě si myslím, že je to další jakoby forma toho heterodoxního přístupu k nerostným zdrojům, a znamená to využívat ta idea je taková využívat nerostní bohatství tak, aby jednak udržitelně, ale jak jakoby časově a ekosystémově, tak i udržitelně z hlediska zlepšování blahobytu lidí. A fakt je ten, že tenhle princip je zakořeněný v ústavě, na druhou stranu v Ekvádoru jako tím zakotvením toho principu v ústavě neustaly všechny jako problémy spojené s těžbou nerostných zdrojů doteď, a naopak naopak se dá říct, že někdy tady tenhle koncept jakoby způsobuje takový jakoby krytí toho využívání, jako ideologické krytí využívání nerostných zdrojů energie. Konec? Teď už řeknu pár slov o konci. Předtím, než začneme debatu, než se teda všichni úplně rozutečou, tak já jenom řeknu, že jsme to nezvládli úplně na začátku. Asi většina z vás ví, kde jste v autonomním sociálním centru Klinika, což je obsazený barák, obsazený před asi 3 lety. Teď klinice hrozí zánik, zítra nám vyprší lhůta pro vyklizení kliniky, která začala běžet, když jsme prohráli soud se správou železniční a dopravní cesty. Tak jenom jsem chtěl říct, že klinika opravdu visí na velmi tenké nitce její existence, a my budeme moc rádi, když kliniku podpoříte. Rozhodně sledujte zítra náš Facebook a veškeré další kanály, web a tak dál, kde v 10 hodin bude tisková konference a my řekneme, jaké jsou naše další plány. A znamená to ale taky, že je možné, že pozítří už třeba přijde policie a klinika přestane existovat. Takže sledujte fakt Facebook, sledujte web a tam se dozvíte jednak, co se bude dít, a jednak, jak nám můžete pomoct a zapojit se do toho, aby klinika tady zůstala ještě co nejdýl. A jinak můžeme pokračovat s diskusí. A možná nemusíme vůbec diskutovat takhle frontálně, jestli někdo chcete něco říct jako nahlas, tak asi můžete teď. Jo. Jednu připomínku, jestli můžu. A jeden dotaz, já jsem vůbec nepochopil ten závod ke dnu v této souvislosti, jako tady zmíněné, já ho chápu jako souvislosti. S daněma se, jakoby se ten koncept často zmiňuje, ale jak to bylo zmíněné, že si ty státy nějak kupčují na ty investice, já jsem vůbec nepochopil, že to znám. Aha. Tak jestli by to mohlo být objasněno. A druhá, já si úplně nejsem jistý, jak tady bylo na začátku zmíněno, že vlastně, že to soukromé vlastnictví se stává dominantní až v tom novověku, a předtím je to vlastně velmi marginální. Jo. Pak tady správně vlastně bylo změněno to římské právo. Právě si myslím, že příklad toho římského práva je jako dobrý v tom, že v mnoha aspektech vlastně v tím římském právu to vlastnictví bylo ještě mnoha víc jakoby posvátně na to kontinuální než dneska. Ty věci, které byly vyloučené, že byly všem, tak to byly vlastně relativně dost marginální. Třeba nějaký jakoby instituty vyvlastňování a tak, co je i dneska nějakým způsobem je známé, tak to třeba pro Říma nebylo naprosto nepředstavitelné, že by něco někomu jako vyvlastnili. A myslím si, že právě jakoby ta dominance toho soukromého vlastnictví v tom Římě byla jako větší než dneska vlastně. Jo, já jsem to možná... A ty rozhodci nebyly jakoby vlastně pak jsem se tím možná vrátil. Jo, protože to byl zase jako ještě část o té komodifikaci a dekomodifikaci, tak jenom teda dokončím příběh s otrokama krátký. Že vlastně otroctví je udávaný jeden z příkladů vlastně dekomodifikace, že dost často jako, nebo takhle, je jako hodně případů té komodifikace takzvaný, což se znamená prostě uvalení prostě finanční hodnoty na jako v tomhle případě teda přírodu,
nebo nějaký jako ekosystémový služby, přírodní zdroje, ať už to nazveme, jak chcem. A hledalo se v tom kontextu jako zase ekologické ekonomie, tak se hledal nějaký příklad vlastně opačního procesu dekomodifikace, tak a se hodně často jako udává to otroctví. No, tak to bylo jenom. Jo, a tady ten závod Kernu ohledně jako extraktivismu, tak v zásadě vypadal tak, že ten prvotní stav byl, že rozvojové země potřebují zdvihnout životní úroveň a potřebují růst HDP. Proto by měli jako odevřít se tomu, aby jako by mohli tam vstupovat různý investorové a aby ty země jakoby dostávaly nějaký půjčky na nějaký projekty, které dost často byly velký a byly spojeny právě jakoby s extrakcí těch nerostných zdrojů vlastně jakýchkoliv, jo. A ty země si půjčují na to dobývání těch nerostných surovin těma společnostma, nebo jo, ty země jakoby uvolňují ten svůj ekonomický prostor, aby tam ty společnosti mohly jít. A zároveň jo, půjčují si jakby na různé stavby, infrastruktury, dostávají půjčky jakby od těch zemí prostě bohatých. A pak to vede vlastně k tomu, ta spirála, ano. Že oni teda jakoby, ta infrastruktura, kterou oni staví pro ty firmy, které to zároveň privatizují, vlastně stojí tolik, že se na to musí půjčovat, i když zároveň jako privatizují ty doly. Jo. Nebo doly. Myslím, že to je tu otázku, jo? Já se jakoby líp vysvětlit a dát paralela závodu ke dnu, jakoby extraktivistickým prostředí. No, já si myslím, že to tam jako velkou roli vlastně hrálo to, že řada těch zemí tak, nebo pro mě to jako zase souvisí hodně s tím neoliberálním obratem, že vlastně jeden z těch motivů, proč k němu došlo, tak byla jako dlužnická krize v těch zemích, zejména teda Latinské Ameriky, ale jako Afriky i jinde. A ty země už vlastně na začátku tak byly jakoby v dluhový pasti. V tomhletom smyslu, čili jako v tomhletom kontextu to dává smysl asi víc, že si museli jako půjčovat zároveň, ale byly tlačení k restrukturalizaci směrem jako k privatizaci. Jo. A... No. Jo, jo. Tak jako, že tam se... na začátku, jako, jo, jo, jo. Jako nevznikl ještě nad tím. Jo, nebo je to lepší? Nebo ještě trošku, tomu rozumím, no, jako já jsem... Já vám pak můžu doporučit nějakou třeba četbu, která to vysvětlí daleko líp, než to vysvětlím asi já teď. No. Já mám teda jenom krátký komentář, protože ono v té přednášce se jako vlastně slívaly dohromady jednak vlastnictví těch přírodních zdrojů, pak těch jako těžebních společností a ještě pak těch distribučních společností, což jsou jako docela jako jiný kapitoly podle mě. Ale chtěl jsem říct k tomu vlastnictví těch přírodních zdrojů, že tady byly příklady, jakoby ty dobrý příklady, kdy v těch ústavách je jako, že to vlastně vlastníme všichni. Ale já si myslím, že to je skoro všude, že jo. Jako u nás je to taky tak. U nás ty jako nerosty vlastní stát, jo? A dává licence těm těžebním společnostem, nebo jako právo na tu těžbu, ale jako to pořád jako vlastníme my, jo. Takže vlastně já si zrovna myslím, že ty minerální zdroje, ty nerostní zdroje, jsou vlastně docela jako zajímavá výjimka z toho, že vlastně všechno ostatní se tak nějak jako privatizuje. Já vím, že on se to privatizuje těma právama, tou licencí, jakoby, jo. Ale fakticky to pořád zůstává jako ve společném vlastnictví. Což je vlastně zajímavé, že já když si koupím kus půdy, tak ten mi jakoby patří, já s tím si můžu v uvozovkách dělat, co chci, ale vůbec nevlastním to, co je pod tím, že jo. To jako jsem si nikdy nekoupil, jo? To pořád jako patří státu, jo. Včetně vody, včetně jako všeho ostatního. Jo, takže to mi přijde jako vlastně docela jako zajímavá věc, že to takhle funguje. A to, že jako Norsko dává ty veškeré ty zisky nebo ty příjmy z té ropy do fondu, to u nás je taky, že u nás ty těžební společnosti platí státu, 0,0 prd, ale platí. A to jde do státního rozpočtu, jako nejde do zvláštního fondu, ale jako by ten mechanismus je vlastně úplně stejný, jo? Až na to, že pak ten stát s tím dělá jako úplně jiné věci a že to je relativně málo. Jo? Ale je to stejné jako na té Aljašce principiálně, to stejné jako v tom Norsku a tak dále. No a pak jsem chtěl říct, že vlastně ještě pak zajímavá věc ohledně toho jako vlastnictví nebo spíš asi té těžby nebo zisku na těžbě a zpracování zejména fosilních paliv je ten typický příklad privatizace zisku a socializace ztrát, že jo, nebo těch nákladů, protože máme klimatickou změnu a tak dále, znečištění, zničení prostředí, což pak platíme my všichni, že jo, no, ale tak to bylo jen tak jako jo,
To byl super komentář. A jakože třeba existuje jako skupina antropologů, co se zaobírá jako energetikou. A třeba jedna z nich jako vlastně přišla s tím, že energie by neměla být komodita, ale mělo by to být právo, aby se právě jako by dekomodifikovalo právě. Nebo nějak to, co je napsané v té ústavě, aby se to jakoby stalo jako nějakým pravdivým prostě rčením. Ale je to hodně vlastně jenom taková věta ze slonovinový věž, že mi tak přijde. Ještě někdo se chtěl na něco zeptat? Nebo něco říct? Tak moc díky za možnost tady mluvit a nějak si jako ucizelovat argumenty a vlastně nás a tak a snad to není naposled, co se vidíme a doufám, že klinika zůstane tady, co jo, klinika navždy. Díky moc.